V Novém Městě v Jičíně se chystá takzvaná odpočinková zóna. To, jak by ale měla vypadat, je stále otevřené. Do problematiky se město rozhodlo zapojit přímo občany a uspořádalo veřejnou diskuzi. Podněty místních, kterých byla v rámci setkání celá řada, zapracuje komise do požadavků krajinářsko-architektonické soutěže. Vítěz, který podmínky splní nejlépe, poté sestaví projektovou dokumentaci. V březnu bude vyhlášena soutěž, ta potrvá 4-5 měsíců. Někdy na podzim bychom mohli mít vítěze, se kterým budeme podepisovat smlouvu. Samozřejmě návrhy budou široce prezentovány veřejnosti. No a následně 12 až 24 měsíců na tu samotnou projekční a povolovací fázi. Odpočinková zóna Cidlina by rozhodně měla nabídnout možnosti pro všechny věkové kategorie. Její součástí může být v skutku cokoliv, od hřiště po obyčejnou louku. Je to otázka, na kterou je nutné najít odpověď. Hrozným potenciálem je v tom místě řeka. Ta řeka vlastně po těch 50 letech, co je regulována, už žije vlastním životem, je tam spousta jako živočichů, je tam nádherná jako vzrostlá zeleň, to znamená, chtěl bych, aby ti občané přišli k té řece a zároveň je tam nádherný obrovský nevyužitý prostor, kde doufám, že se architektům podaří vytvořit opravdu oázu klidu. O vítězi, který nejlépe splní zadání a vyjde vstříc občanům města, rozhodne pětičlenná porota. Ta bude složena i ze tří nezávislých architektů, kteří se také účastnili veřejné diskuze s občany. Pro soutěžící se v kontextu České republiky jedná o velice zajímavou zakázku. Protože 7,5 hektarů zeleně prakticky v blízkosti takhle obydlené zástavby, takže to je pěkná výzva. Odpočinková zóna je zanesena ve strategickém plánu už od roku 2005. Město se dokonce ucházelo o dotaci 25 milionů. Tu bohužel nezískalo. Ve svém záměru se ale rozhodlo pokračovat. Vykoupené jsou totiž už všechny pozemky a překládat se navíc muselo i elektrické vedení. Své náklady si vyžádá také už zmíněná soutěž. Na tu ale město získalo 100% dotaci od Ministerstva pro místní rozvoj.